Máme se za menší zpoždění, ale některá plavidla nám dojela až později, takže prosíme, připravte se, naskočte na vodu, závod bude startovat za malou chvíli. Tak první plavidlo máme na vodě, prosíme, postupujte blíže a blíže, ať je řeka plná. Dáme jsou naproti, jedni, sousedí, jo. A bude to tam, jdeme, že to tady až má tamhle. To jo, že to zkoušel doma v bazénu, tak to se má vyzkoušet. Obrat to